Jaké jsou energie na tento týden? Je 18.10. Tak. Krásná karta, tvořitel. A co to pro nás znamená? Znamená to, že to máme ve svých rukou. Podívejte se, jak tam září to světlo toho tvořitele. Je to vlastně energie starých, moudrých věků, kdy byla dána ta moudrost do vínku. Takže jde o to zkusit najít ty zkušenosti toho tvořitele a začít je používat do svého praktického života. Tvořitel sám o sobě je moudrý a ví, jak s tou energií zacházet. Je to i energie člověka, který přijal plně zodpovědnost za svůj život, za vše, co vytvořil. Takže pro nás poselství takové vyšší moudrosti a i určitého nadhledu nad situacemi a začít používat to pravé mistrovství, to, co v sobě máme všichni. Je to vlastně, ale nezapomeňte na to, že to je tvoření bez ega. Jo, nedáváme tam ego, ale dáváme tam tu vřelost, tu srdečnost, tu lásku. Takže tvoření v lásce a použití celého našeho potenciálu, který máme a každý z nás má tomu světu co sdělit. Je to také o přijetí zodpovědnosti za svůj život, za to, co tvoříme. Neobvinujeme druhé lidi, ale chápeme, že jsme si tohleto vytvořili sami a že to má pro nás nějaký význam. Takže přijetí 100% zodpovědnosti za svůj život a za svoji tvorbu. Buďte opravdoví, buďte pravdiví, buďte sami sebou. A to je poselství na tento týden. Mějte se moc krásně. Ahoj.